Spider-Man Brand New Day nám vtrhl do kin. Už asi před 2 týdnama, ale tak co už no, kdo to řeší? Spidey je zpátky. Je to prostě MCU Spider-Man v novém kostýmu. Který teďkom naprosto válcuje kina. Jako v Marvelu jim totálně zajebalo, jakože. Zkrátka, určitě to stojí za to vidět. Oh, všichni. Vítejte tak u recenze, kde si povíme, jestli jde opravdu o zázrak, jak všichni tvrdí, nebo je to jenom další MCU propadák. Jinak předpokládám, že valná většina z vás už film viděla a pro ty, co ne, tak jen zdůrazním, že druhá část videa obsahuje spoilery na film. Ale nebojte, včas vám dám vědět. OK, budu moc rád za like, odběr, komentář nebo sdílení, aby se video dostalo k více lidem. Teď už se ale pohodlně usaďte, protože my právě začínáme. OK, myslím, že už není třeba chodit kolem horké kaše. Ale tu kaši bych si tak docela dal. Zbrusunový den je podle mě asi ten nejlepší Spider-Man film, minimálně co se Toma Hollanda týče. Vzhledem k tomu, že Homecoming byl úplně první superhrdinský film, který jsem kdy v životě viděl, pokud se teda nepočítá kouzelná berouška Černý kocour, tak na jeho pokračování v podobě prvního dílu nové trilogie jsem se neskutečně těšil. A ačkoliv od doby, kdy jsem Spidermana viděl poprvé, uběhla hromada času a já si mezitím stihl oblíbit i jiné postavy ze světa MCU, tak má ale Spidey někde ve mně pořád speciální místo. No a Zbrusunový den je podle mého názoru skvělou ukázkou toho, proč právě většina lidí vždycky začíná u Spidermana. Tenhle film totiž asi nejlépe ukazuje to, kým Peter doopravdy je. Hrdina, co dennodenně zachraňuje lidi v ulicích New Yorku, ale zároveň i kluk, jehož osobní život a štěstí sune vždycky na druhou kolej. Je to ideální start pro ty, kteří by rádi naskočili na jedoucí vlak Marvelu, ačkoliv někdy předtím žádný jiný MCU film neviděli. A jo, bylo by asi fajn nejdřív vidět No Way Home, ale tak můžete si při sledování aspoň připadat, jako byste byli jedna z těch postav, kterým Doctor Strange vymazal paměť. Co se týká nějakého toho vizuálního zpracování, tak to je teda o 100% lepší než kterýkoliv předchozí Spider-Man film. Tím samozřejmě myslím jako hraný film, jako Tobey, Andrew, Tom, chápete? Ne Spider-Verse, OK? Ten je banger. Všechno je tady tak živý a barevný. Zároveň to působí naprosto přirozeně a normálně. Přičemž je teda tady skvěle ukázán i živoucí New York. Barvy jsou tady tak trochu temný, ale zároveň i s jiskřičkou naděje a humoru. Což mi upřímně dost připomíná Thunderbolts. A to je dobře, protože Thunderbolts jsou asi ten nejlepší film po Endgame. Každopádně, co příběh? To je ta část se spoilerama, OK? Takže pokud si nechcete vyzradit děj, tak doporučuji video dokoukat až poté, co Spidermana sami uvidíte. Než se ale vyloženě vrhnu na děj filmu, bude asi dobrý takhle na začátek říct, že film se za mě docela vlekl. Ale ne, že by mě nebavil. Zkrátka mi přišlo, že hlavní zápletka neměla za tolik prostoru, kolik by si podle mě asi zasloužila. Především teda hlavní záporačka, kterou tedy byla samozřejmě Jean Grey a upřímně, překvapilo tohle vůbec někoho? Na to, jak moc se tvůrci údajně snažili její identitu ututlat, mi spíš přijde, že ty líky dělali naschvál. Reálně to bylo už od začátku úplně jasný, protože Sadie Sink podepsala smlouvu na snad 5 dalších projektů, nebo tak nějak. A upřímně, vzhledem k tomu, že po multiverzu mají přijít mutanti, tak bylo jasný, že musí jít právě o Jean Grey, protože Sadie Sink se na tuhle roli skvěle hodí. Jinak hodně lidí říkalo, že Jean se do filmu nehodila, což na jednu stranu chápu, není to klasický Spideyho záporák, ona vlastně ani není záporák, jo. Ale vzhledem k tomu, že je Sadie jednou z prvních oznámených herců pro Avengers Secret Wars, přičemž Spider-Man by se tam podle podtitulkové scény měl taky objevit, tak je docela dost možný, že právě pro tyhle dvě postavy tvůrci něco chystají. Co se týká dalších postav, tak se mi upřímně líbilo to, jak tvůrci pracovali s MJ a Nedem. Líbí se mi, že na ně nezapomněli a že mu je nějakým způsobem vrátili zpátky do života, i když své ztracené vzpomínky už asi nikdy nedostanou zpátky. Taky se mi líbilo, že MJ Peterovi řekla, že ho prostě nemůže milovat, protože ho ani nezná. Ale zároveň se na něj nevykašlala a nějak se ho ve svém životě chce udržet a dát mu druhou šanci.
Dále se mi také hrozně líbilo cameo Jeleny, který v tomhle filmu bylo dokonce 2krát a nakonec se o ní ještě mluvilo. Takže mám fakt hroznou radost, že jí tvůrci začínají dávat čím dál tím větší prostor. A navíc i dobře využitej. Jakože sorry, ale kdo může upřímně od srdce říct, že ta kancelář nebyla absolutně geniální nápad. Navíc ta scéna, která se tam odehrává, je kámo absolutní brambora. V českém překladu teda bramborák, což se mi tam upřímně hodí o trochu víc, protože mám docela hlad. Nevadí, jdeme dál. Všechny tyhle postavy, které jsem tak zmínil, měly s Petrem fakt dobrou chemii. Každopádně postava, která s ním fungovala asi úplně nejlíp, byl Frank Castle, alias Punisher. A o můj bože, nechte mě říct, že Punisher byl asi ta nejlepší postava z celého filmu. Zároveň fakt dost důležitá postava, za což jsem byl fakt rád, protože ačkoliv mi při oznámení jeho účastky bylo tak nějak jedno, že tam bude, protože jsem žádný projekt s Frankem neviděl, tak ale teď po shlédnutí filmu musím říct, že mě chemie mezi nima dvěma bavila asi nejvíc z celého filmu. A ve finále jsem hrozně rád, že ho tam dali a doufám, že se objeví i v dalších dílech. Co se týká potitulkové scény, tak tam může znamenat hrozně moc věcí. Ať už potvrzovat jeho účast v Doomsday, případně Secret Wars, nebo nám oznamuje nového Spidermana, možná Tobího, Andrewa, nebo konečně Milese či jinou Spiderman postavu? Těžko říct, každopádně si buďte jistí, že o téhle potitulkové scéně na mém kanále nemluvím naposledy a někdy v budoucnu se k ní určitě vrátím, takže určitě klikněte na odběr a cinkněte zvoneček, ať vám to neunikne. Vím, že jsem vynechal spoustu věcí, jako Hulka, Hand nebo menší easter eggy, ale tahle recenze vychází už tak dost pozdě a já se snažím být co nejstručnější. Pokud by vás ale zajímal detailnější rozbor, potažmo nějaké shrnutí filmu, tak mi to určitě napište dolů do komentářů, ať vím, že o to máte zájem. Komentáře také můžete využít ke sdílení vašich pocitů a dojmů z filmu a podnítit tak nějakou diskuzi. No a takhle nakonec budu ještě moc rád za like, odběr, komentář nebo sdílení, aby se video dostalo k více lidem. Tak na co čekáte? Než vás Jean posedne a dáme odběr za vás? Zatím ahoj.